fórmula. Tak, Tereska. Tereska jde na návštěvu. Počkej, ale tam je ta pánička, do toho nevleze. Hele, už jde na to, to je normální. To není papu. Jak někam nemá, tak tam zrovna. To není papu, to není. A jdeme dál. A co bys to bral, jak my to si brzo musíme vypadat sem. Tam je díra, tam je díra. No, a tam nestrčíš nohu. To obejde. Teresko, pojď. Tery. Kde se našla? Nespadne. Nesnaze. Tery, pojď. Nech to tady. Pojď. To si všude sedne, všude jde. Budeš mít za to čísko ten. Já si vím, že stoupla. No, to má sil. Pojď, Tereska. Co tam děláš? Se rozeběhne a... Se rozběhl se sponěnou hlavou. Teresko, Teresko, pojď sem, pojď. Pojď. Tery, tady, Tery. Tery, Tery. Teresko. Maminka mi to nedovolí. Teresko. Maminka mi to nedovolí. Teresko. Teresko, pojď. Pojď. Nech to. Pojď, Teresko, pojď. Teresko, pojď. Tery. Tery, nech to. Teresko. Nech to, pojď. Pojď. Jdeme, pojď. Pojď, Tery. Pojď, máma. Máma, za mámou, pojď. No. Pojď. Ale máma, máma. Teresko, kam jdeš? Pojď, pojď sem, pojď. Tery, pojď. Pojď sem, pojď. Tery, máma. Tery, pojď za mámou. Tery, pojď za mámou.